Verte si time. Verte si time. Barcelona. Iets keten. Wanneer? De sound. We ticket dat in Alba. Škoda, veď? Na Facebook. Mám? Má, ale nemůže to tam dát. Mám takzvaný FB. Co? Má takzvaný FB. Tati, kolik máš být doma? To je půl svatý. Já nechci. To je to přelky spolu. A je to gol! Pro Matýka. Pro Viktorku. A teď to máme byl gol pro Barcelonu. Ty jsi to tam kop. Na tebe si to odrotil. Kášek rozhodne. Max má. Velký, jo? Maty, ale když budeme házet, tak taky budeme v bráně. The sound, we kick at the tunnel bar. If it can, I take it, take it. Maxi, tobě jde ta kamera, že jo? Gól pro Barcelonu! Maxi, tobě jde kamera? Tak to potřebuju ten tvůj teda. Protože mě to tady nejde. Takže ty to nenatáčíš? Natáčím, ale když si to chci jako pustit, tak jako mi to napíše, nelze, video nelze přehrát. No a? My víme, co děláme. My to nemůžeme vidět. Matěj! Maša, to vidí z kamery. Maša, to vidí z kamery a my to vidíme. A se přitom i rozhodčí. A konec! Polčas zatím.